Vítejte na Innovation Days 2021 společnosti Geberit. Toto je skutečná světová premiéra. V příštích třech dnech uspořádáme akci Geberit Innovation Days poprvé v globálním, jedinečném, komplexním a interaktivním formátu. Dnes mi dovolte, abych vás pozval ke společné prohlídce našeho nového domu Geberit. Domu, který byl postaven pomocí konstrukce vyrobené výhradně z našich vlastních prvků zařízení. Stěny domu jsou konstruovány pomocí našeho vlastního montážního systému Geberit, který se běžně používá k budování předstěn v koupelnách. Tímto jedinečným způsobem dům Geberit plně prokazuje kompetenci společnosti Geberit za stěnou i před stěnou a obsahuje naše klíčové inovace pro rok 2021. V domě Geberit bychom vás rádi inspirovali. Chceme vám ukázat, čeho můžete společně se společností Geberit dosáhnout a rádi bychom vás naším domem provedli. Prozkoumáme mnoho inovativních výrobků a chytrých řešení, díky nimž jsou váš život i životy vašich zákazníků lepší a pohodlnější. Máme příslušné know-how a dlouhodobé zkušenosti s podporou velkoobchodníků, maloobchodníků, projektantů, instalatérů, architektů, interiérových designérů i koncových spotřebitelů. Dovolte mi krátce vám ukázat, co to znamená a jak své schopnosti za stěnou i před stěnou uplatňujeme. Na jedné straně společnost Geberit nabízí své know-how Installed. Pokud jde o technické systémy skryté za stěnou, máme hluboké odborné znalosti v oblastech systémy zásobování vodou a hygiena pitné vody, systémy pro odvod odpadních vod, které splňují nejvyšší akustické normy pro čelní stěny. Nabízíme spolehlivé a inovativní výrobky a řešení. Jejich plánování je snadné, jednoduše a rychle se instalují. Údržba je během dlouhého životního cyklu jednoduchá. Věříme v důvěryhodný vztah s našimi profesionálními partnery v celém hodnotovém řetězci, který podporujeme svými kompetencemi a odbornými znalostmi. Na druhou stranu společnost Geberit slibuje Design meets Function. Pokud jde o design koupelny před stěnou, jsme schopni nabídnout širokou škálu inovativních a užitečných výrobků a řešení. Ty řeší příslušné klíčové potřeby koncových spotřebitelů, pokud jde o koupelnu. Nabízíme výrobky v nadčasovém designu a pro každý individuální vkus i životní situaci. Snadno se čistí, vytvářejí více prostoru, zvyšují každodenní pohodlí v koupelně, používání je intuitivní, mají dlouhou životnost a jsou odolné. Díky synergii technické kompetence za stěnou a designové kompetence před stěnou jsou společnost Geberit i její produkty jedinečné. Dům Geberit tyto dva světy spojuje do jednoho a nabízí systém, v němž estetika koupelnových výrobků jde ruku v ruce s kompetentní montážní technologií. Inovace jsou jádrem všeho, co děláme, a špičkou k společnosti Geberit. Našich více než 400 zaměstnanců ve vývoji výrobků vylepšuje život našich profesionálních partnerů a samozřejmě i kvalitu života konečných spotřebitelů. Proto do inovací investujeme neustále. Každý rok dáme na výzkum a vývoj téměř 80 milionů švýcarských franků. Investujeme do 10 oblastí kompetencí. Hydraulika, hygiena, statika, zvuková izolace, požární ochrana, virtuální inženýrství, věda o materiálech, elektronika, technologie povrchů. Naše práce v těchto oborech vede k neustálým inovacím výrobků. Každý rok registrujeme asi 30 až 40 nových patentů a společnost Geberit vlastní přes 400 patentů. V následujících minutách bychom vám chtěli poskytnout krátký přehled důležitých prvků a nových produktů, které představí v roce 2021. V průběhu akce Innovation Days společnosti Geberit budou poskytnuty další informace. Doufám, že se vám vybrané schůzky budou líbit a přeji vám zajímavé a fundované Innovation Days Geberit.
Integrovaný hygienický proplach. Chytré řešení zajišťující hygienu pitné vody. Plně integrováno do splachovací nádržky Geberit Sigma. Neviditelné a snadno přístupné. S nastavením a programováním prostřednictvím aplikace Geberit Control. Řešení pro odvodnění od společnosti Geberit, zajišťující efektivní transport odpadní vody díky vysoce výkonným systémům, které se vejdou do malých prostor. Naše systémy jsou optimalizovány rovněž akusticky, aby nenarušovaly noční odpočinek. Geberit Selnova charakterizuje velmi dobrý poměr cena-výkon a nekompromisní vysoká kvalita. Rozšíření sortimentu OVC Rim Free, stojící na podlaze i závěsná, jakožto i dva nové bidety. Ovládací tlačítka od společnosti Geberit. Perfektní doplněk pro každý styl designu interiéru s velkým výběrem povrchů a novými barvami kovů a skla. Geberit Monolit a Monolit Plus. Nyní k dispozici ve dvou nových barvách pro skleněnou přední stranu a dva nové obklady přední strany v betonovém a břidlicovém vzhledu. Řešení pro WC, místo na mytí a sprchu od společnosti Geberit nabízejí širokou škálu možností pro individuální potřeby v koupelně. Nová sprchová vanička Geberit Olona přesvědčuje svým atraktivním designem s matně bílým povrchem, snadno se čistí, má velmi příjemný povrch a dosahuje druhé nejvyšší protiskluzové třídy B. Široké portfolio vysoce kvalitních designových sprchovacích WC z Geberit Aqua Clean Mera, Sela a Tuma. Sprchovací WC od společnosti Geberit zajišťují denní dávku svěžesti a přinášejí do vaší koupelny více pohodlí. Široké portfolio bezdotykových výrobků, které lze snadno konfigurovat a udržovat pomocí nové aplikace Geberit Control. K dispozici jsou ovládací prvky WC, pisoáry a kohoutky. Novinka v sortimentu – pisoár Geberit Narva. Bez splachovacího kruhu, Rim Free, snadno se čistí a šetří vodu. Snadná a rychlá údržba. K dispozici také jako verze se splachovacím kruhem. Zásuvné moduly Geberit BIM pro digitální plánování v aplikaci Autodesk Revit. Nyní ještě snazší používání díky sloučení všech zásuvných modulů do jediné aplikace s podstatně více funkcemi. Pro aplikaci Autodesk Revit jsou nyní k dispozici také data CAD a BIM pro keramické výrobky a koupelnový nábytek. Obzvláště zajímavé pro projektanty zdravotně technických instalací, architekty a návrháře interiérů. Naši partneři se chtějí soustředit hlavně na to, v čem jsou opravdu dobří. K tomu vám pomohou naše digitální nástroje. Za poslední 3 roky jsme vyvinuli více než 30 nástrojů pro instalatéry, projektanty, showroomy i konečné spotřebitele. A nadále vytváříme mnoho dalších nástrojů, které usnadňují výběr, plánování, instalaci a používání našich výrobků. Společnost Geberit představuje tyto a mnoho dalších důležitých prvků výrobků. Vítejte v domě Geberit a užijte si akci Innovation Days.